Vítejte v United Center v Chicagu v Illinois. Tady je Robert Záruba. A také jsem tu s vámi já, Petr Vichnar. Vítejte u dnešní vzrušující podívané. Máme tu zápas mezi Chicagem Blackhawks a Washingtonem Capitals. Pásma. Rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Akce opět začíná. Cílí puk na bránu. Tak to byla dobrá práce brankáře. Málem už prohrávali o dvě branky. Takhle brzy po začátku utkání. Jeden na jednoho. Johansson jde sám na branku. Krásně, podržel puk. Připravují se na vazování. Za brankou. Blackhawks se musí do puku. Rychlá střela. Puk přebírá soupeř. Cílí puk na bránu. Další pokus. Nechá si puk pro sebe. Dává signál pro vhazování. Vhazování vyhrává Capitals. Vrací se za svou branku. Byl sražen. Hravě se to neopravil. Kroto zastavil puk nohou. Washington se zmocňuje puku. Přidávka zachycena před brankou. Střílí zápěstím. Skóruje a vyrovnává na 1-1. Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk letí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. Capitals je v postavení mimo hru. Jsme připraveni na vazování. Vazování opět získává Chicago. Washington s pukem. Blackhawks se zmocňují puku. Vystihl přihrávku. Díváme se na Michala Hanzuše, který se dnes stále nedost... Pozor, střílí! Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Jsem hazovat. Můžu a rychle vcílí. Hosak se mrhá po volném puku. Přišel a puk. Blackhawks začínají svou akci a zvyšuje tlak. Vcílí puk z místa před rankou. Rozhodčí ponechává výhodu. Nedoloučen za nedovolené bránění. Má před sebou svou první přesilovou hru. Mají rasí hřerá tým Chicago dostává trest číslo 81. 2 minuty za nedovolené bráně. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Rozhodčí je připraven hodit puk. Capitals vyhráli další vazování. Přichází o puk. Washington se dostal k puku. A vidíme únik.
přítilku. Zabránil gólu. Kuk se dostal ze třetiny díky práci Jurolinga. Kdyby to získávají tu. Obral soupeře. Neuvěřitelná klička. Dobré. Uvěřil puk přísilou. Tým Chicago přidrží puk. Sharp vyrazuje puk ven. Washington má za sebou svou první přesunovku, ale bohužel se jim nepodaří patřičně využít. Chicagová potom. Přes střed. A drží moc dlouho. A máme tu hazování. Hazování vyhrává Capitals. A tady je Erskine, který stále čeká na svou první střelu na branku. Do konce první třetiny. Zdává 1 minuta. A tady je Erskine. Ve středu. Klakson oznamuje konec první třetiny. Stav před přestávku je vyrovnaný s po gólu na každé straně. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Black Lions. Přímý puk z bodu pro hazování. Přerušuje kombinaci soupeře. Středem hřiště. Jeden na jednoho. Střílí z místa před brankou. Další střel. Krasner odvrátil hrozbu. Všemi zápěstí jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný místo. Jen počkáš, brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle tu. Hazování vyhrává Chicago. Sharp. Nahazuje puk do pásma. Jeden na jednoho. Vypálil puk. Perstík. Seabrook. Jeden na jednoho. Rychlá střela z křídla. Washington se dostává ke kotouči. 2-1. Získává ho Sharp. Cílí ze všech sil. Connolly. Za brankou. 1-1. Vší silou nabral puk. Hořad získal puk. A tady je Hosa. Kid. A tady je Erskine. Kotouči se dostal. Puky ve středním pásmu. 1-1. Pokažená kombinace. Washington má puk. Díváme se na Michala Hanzuše, kterému se doposud nepodařilo trefit bránu. Střílí puk na bránu. Tvrdý konec. Díváme se na Michala Hanzuše. Hráči se sjíždějí na vhazování. Střílí puk na bránu. Sbírá kotouč. Bude vyloučen za krosček. Šiká
Praga si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Týmu Washington dostává trest číslo 25, 2 minuty za krok. Posílí si jen sebevědomí a budu mít větší naděje při další přesilovkách. A vás vám opět vyhrávajte Beatles. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Tenhle golman má rychlé nohy a proto je jeho střílený styl tak efektivní. Střelci musí mířit do rohu, aby se přes něj dostali, protože je skutečně velmi pohyblivý. Puk je mimo obrané pásmo díky dobré práci Uelleta. Washington se zmocnil puku. Tady je Husa, ten dětý důvodem, proč se jeho týmu dneska daří. Dva na jednoho. Pálí z hlavy. Poslední třetinu pod kontrolou. A dává gol! Čeká nás stejně napínavá poslední třetina. Prosím, ve skvěle učiní pouze jedna dvojka. To byla tak rychle vypálená rána, že golman měl velmi málo času na nějakou reakci. Čtyřičko. Začímco se přibližuje závěr druhé třetiny, dovolili svým soupeřům přiblížit se na dosah vyrovnání. A to se jim může vymstít. Nic nemotivuje hráče možnost obrátit skóre a převzít iniciativu. Po takovéhle ráně by si měl zkontrolovat zuby, jestli je má všechny. Zvání opět získává Ricardo. Vystřelil puk. Zcela zastavila před brankou. A drží moc dlouho. Akce opět začíná. Blackhawks mají puk. Tým. Nedokázal předát spoluhráči. Druhá třetina je pryč a stav před přestávkou 4-2. Se na vazování. Washington získává puk. Tvrdě střílí z přihrávky. Washington má puk pod kontrolou. Přihrávka zachycena. A tady je Husa, který na sobě může být pyšný za dnešní první gol. Střílí! Na puk se vrhá Connolly. Střílí puk na bránu. Obrana blokuje střel před brankou. Jeden na jedno, zákal v Crawforda. Brankář podržel puk. Sudí dává signál pro hazování. Hazování vyhrává Blackhawks. Jeho a je to gól! A kotouč dostal. Prstík. Přenechal puk soupeři. Ustavení mimo hru. To mu dá chvíli zabrat, než se z té rány zpamatuje. Jsme připraveni na vazování. Přijí prudký puk. Dobre. Má kotouč. Tým Chicago si bere kotouč. Dostávají se do postavení mimo hru. Tenhle hráč si dnes vysloužil 3 body, protože se měl poprat o volný prostor. Je s velkým odhodláním a evidentně se mi to vyplatilo. Hazování vyhrává Blackhawks.
Schmidt. Si půjde sednout za krosček. Šimága má za sebou jednu úspěšnou přesilovku, tak čeká druhá, uvidíme, jestli bude ten úspěšný. Dýmo vaše získává šimága. Žilý put, kotouči. Přenechává puk soupeři. 2-1. Tvrdě napálil puk. Tým Chicago je u puku. A Black Hawks vyráží do svého pásma. 2-1. Střílí puk na bránu. Kid. A máme tu offside. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Potom zůstává na holi Regine. Který dnes velmi významně přispívá k úspěchu svého týmu. Oni puk letěl mezi diváky a zápas se přerušuje. Tenhle hráč stále čeká na svou příležitost a když ji vidí, hned ji využije. Vždycky je na vhodném místě, aby mohl snadno proměnit svou šanci. Dnes si připsal už 4 body a ještě nám ještě něco předvede. Kýd nahodil puk do pásma. 2-1. Drží puk, než zazní píštálka. Tvrdý zákrok. Je jasné, že je potřeba hrát s velkým nasazením a důrazem. A tenhle hráč to opravdu umí. Hazování vyhrává Chicago. Krutká rána. A tady je Erskine. Vůbec nemůže odvrátit útok soupeře. Tým Chicago sebral puk. Puk ale končí na holích. Chicago. Puku se zmocňuje. Chicago. Puk si bere. Chicago. A tohle je offside. A máme tu hazování. Přerušil souhru soupeře. 2-1. Pálí. Zákrok Crawforda. A kotouč má Washington. Výborný obraný zákrok. Connolly v akci. Nahazuje puk do útočného pásma. Zastavil přihlášku. Je za brankou. Johansson nahodil puk. Tvrdě střílí z přihrávky. Rychlá střela. Sundal ho. Hoza v akci.